Zdravíc lidi, zdravím vás z východního pobřeží. Dneska si ukážeme správnost tmelení sádrokartonu, takže takhle se můžete podívat, jo, takhle by nějak to mělo vypadat. Jo. Kolem dvířek přijde ještě zakončovací lišta. Jo. Pan klient tady bude mít pěkný kulatý světla ledkový. Dají se měnit z teplého na studený, ze studeného na teplý, což je super. Jo, a vlastně takhle jsme to už ve finální fázi. Jo, tady montáž dvířek. Jo, tady je první vrstva Uniflotu. Jo, to se ještě bude brousit, na to přijde ještě jedna vrstva Uniflotu a závěrem finish pasta, tak jak je to vlastně tady vedle. Takže své pomocníci, ať víte, jak to vypadá. Zatím čau.